Pavle, první věc, která se týká každého z nás, je osobní počítač. Ať už je to nějaký třeba osobní nebo pracovní notebook, nebo počítač, který sdílíme doma a přistupujeme k němu třeba na internet, anebo na něm pracujeme. Tam si myslím, že bychom měli asi začít. Takže co můžeme udělat pro to, abychom si ten svůj počítač zabezpečili? Určitě u toho domácího počítače trpí domácnosti často tím, že používají jeden uživatelský účet pro všechny uživatele. To znamená, že každý člen domácnosti by ideálně měl mít svůj účet s tím, že jeden nebo oba rodiče by měli být třeba, jakoby měli by mít práva administrátora, nebo měl by tam být účet administrátora, ale samotní ty uživatelé by neměli běžně pracovat pod účtem admina. Protože vždycky je dobré pracovat jako běžný uživatel a toho admina se vlastně jenom jako zavolat v případě, kdy potřebujete provést instalaci nebo něco podobného. Je to především kvůli tomu, že když pracujete jako administrátor a dostal by se k vám nějaký malware nebo jste omylem něco pustili, tak s těma admin právama má potom ten malware taky vyšší práva, dostane se dál, může infikovat ten systém nebo se šířit na další počítače a to jako běžný uživatel toho nedocílíte. Takže je dobré, aby každý uživatel měl svůj účet, ten aby měl omezená oprávnění a aby ten admin tam byl jenom připravený jenom jako na zavolání. Často ale slyším takové ty argumenty, hlavně třeba od rodin, kde mají více dětí, že přece na tom počítači se nic jakoby neděje a že je to vlastně zdržování, když se tam přepínají ty účty a tak dál. Co bys takovým lidem řekl? Jako, má to smysl, i když třeba opravdu víme 100%, že tam jsou jenom členové domácnosti? Já nemám rád tohle bagatelizování. To je to samé, jako kdybyste řekli, jedeme jenom 2 kilometry do vedlejšího města, nemá cenu si zapínat bezpečnostní pásy v autě. Jo? Takže tohle velmi nerad používám a snažím se to každému vymluvit, protože to používání počítače může být opravdu jako rizikové. Když to trošku přeženeme, tak kolem nás je celý velký zlý internet, kde je spousta nástrah a nikdy nevíte, kde na nějakou kliknete. Ty nástrahy nemusí být na první dobrou poznat, takže to, co se může tvářit jako obyčejné PDF nebo obrázek, může být ve skutečnosti škodlivý kód. Můžete se nakazit i jenom tím, že přijdete na nějakou stránku, tak může dojít ke spuštění nějakého skriptu a něco podobného. Takže je dobré používat ten počítač bezpečně, to znamená používat ho jako běžný uživatel s těmi omezenými právy. A pokud se obáváte toho, že by vás to nějak zdržovalo, tak už to v dnešní době není pravda, protože vy u toho administrátora můžete používat takový ten PIN kód. Takže vlastně vy, když chcete nainstalovat nějaký program, tak jako běžný uživatel pustíte tu instalaci, vyskočí vám okýnko, kde vám to řekne, abyste mohli instalovat, tak zadejte PIN administrátora a vy napíšete 6 čísel, což je poměrně rychlé. Dáte OK, v tu chvíli se program nainstalujete a vy dál zase pracujete jako běžný uživatel. Takže to není nic, co by vás nějak obtěžovalo, nemusíte se odhlašovat, přihlašovat. Je to poměrně uživatelsky přívětivé a bezpečné. Přesně jak říkáš, ono totiž většina těch rizik není o tom, že by to někdo záměrně chtěl prostě poškozovat doma ten počítač, ale že někdo na něco omylem třeba klikne a potom se to může projevit s daleko většími následky, když třeba ten uživatel pracuje s právě administrátora. Aby to teda mělo smysl, tak je určitě ale potřeba, aby každý ten účet byl nějakým způsobem zabezpečený. To znamená, určitě první možnost je heslo, ale oni jsou dneska určitě i takové pohodlnější způsoby. Určitě. Dneska se dá využívat takzvané biometrické ověřování, to znamená, že používáte nějakou biometriku, typicky otisk prstu, a nebo sken obličeje. Tohle to všechny novější zařízení umí, takže buď tam máte takovéto speciální tlačítko, kde máte takovéto Touch ID pro ten otisk toho prstu, anebo to může umět vaše jako novější kamera, která podporuje ve Windows funkci Windows Hello, kde vlastně tím, že vás ta kamera vám oskenuje obličej, zjistí se to vy, tak vám ten počítač odemkne, anebo vám zpřístupní ty vyšší práva nebo něco podobného. Takže je to velmi uživatelsky přívětivé a hodně dobře se to dá porovnat s mobilními telefony, kde to všichni známe. Chcete odemknout mobilní telefon, přiložíte prst nebo to oskenuje obličej. Tak to samé můžete dneska využívat v osobních počítačích. Je to dostupné od Windows 10 a dál, to znamená 10, 11. A pokud to ten hardware, ta kamera nebo ta čtečka otisku prstů podporuje, tak doporučuji všem se to zapnout. Mnoho lidí takové zařízení má, ale o té funkci neví, což je podle mě škoda, protože to je velmi uživatelsky přívětivé a zároveň to nedegraduje tu bezpečnost jako takovou. Možná, že třeba i mají lidi strach, že se to dá odemknout nějakou fotkou nebo obejít. Je to takhle zabezpečené, nebo to opravdu třeba jde obejít nějakou, já nevím, fotkou, nebo často se taky třeba říká, že dvojčata, když jsou, takže to může odemknout to dvojče. Jaký s tím máš zkušenosti?
No, na to se dá říct taková klasická konzultantská odpověď, tak ono záleží. Já obecně říkám, a spíš v souvislosti s mobilními telefony, že pokud si koupíte mobilní telefon, řekněme v nižší cenové relaci, to znamená 6000 a níž, tak tam ten přední fotoaparát není dostatečně kvalitní na to, aby rozeznal nějaké podvody, například gumová maska nebo to dvojče, jo, nebo někdo, kdo je vám podobný. Já jsem zažil třeba svého kolegu, který měl syna, který vypadal hodně podobně jako on. Syn a otec si byli velmi podobní, což není tak jako, není to tak jako málo časté. A tam on dokázal odemknout telefon svého syna, což vlastně jako syn v pubertě úplně nechcete. Takže tam je lepší používat tu čtečku tisku prstu, která i u těchto z těch, řekněme, levnějších zařízení je dostatečně kvalitní, aby fungovala na dobré úrovni. Jo? Co se týče toho skenu obličeje, tam je lepší používat nějaké modernější kamery, například kamery v iPhonech a podobně, to je telefon v cenové relaci několikanásobně vyšší a tam je ta kamera dostatečně kvalitní a má i další senzory u sebe, které s tím pomáhají, takže to je něco trochu jiného. Já jsem rád, že jsi to zmínil, protože hodně uživatelů dneska třeba k přístupu na internet používá tablet, takže, nebo i mobilní telefon. Takže určitě tyhle ty rady je dobré si vzít k srdci a nepoužívat třeba tohleto zabezpečení u těch opravdu těch nejlevnějších, co jsou na trhu. Ale zpět k těm počítačům. Tak už víme, že každý člen domácnosti nebo každý pracovník by měl mít svůj účet, že bychom ty účty měli chránit buď tedy heslem, nebo nějakým pinem, nebo otiskem prstu a tak dále, ale něco, co se strašně moc podceňuje, a hlavně teda v domácnostech, je zamykání počítače. Já každému říkám, že je ideální vypěstovat si nějaký návyk. Na Windows je to úplně jednoduché. Vždycky, když od toho počítače odcházím, tak zmačknu Windows a L a takhle se mi ten počítač zablokuje. Je dobré si to vypěstovat jako takový návyk nebo reflex a používat to úplně všude. Proč bychom se tím měli vůbec zabývat? Proč třeba i doma je to důležité? Je to důležité. Jeden můj známý Honza Pilař z Microsoftu, kdy si použil takovou jako krásnou frázi, kde říkal, když odcházíte z bytu, zamykáte. Když odcházíte od auta, zamykáte. Když odcházíte od počítače, taky zamykejte. Je to hlavně proto, že když nezamknete ten svůj počítač, tak v domácnosti může třeba dítě se dostat na ten účet toho rodiče a třeba si jako, takým ono si požádá o nějaké oprávnění a v účtu toho rodiče opak může schválit. Nebo pokud jste třeba v práci, tak váš třeba nenechavý kolega se bude chtít dostat k nějakým vašim citlivým dokumentům. A nebo například, pokud máte v prohlížeči předvyplněná hesla a někdo se k tomu počítači dostane, tak si je může takovým velmi snadným trikem zobrazit z těch teček. Jo? A není k tomu potřeba žádné vyšší oprávnění, stačí takový malý trik v tom prohlížeči. Takže není dobré ten počítač nechat odemčený, protože tam máte citlivá data. Je to asi jako kdybyste nechali otevřený svůj byt, nechali jste otevřené dveře a odešli se nakoupit. Já k tomu ještě přidám takové dva postřehy. Za prvé, opravdu v dnešní době nikdy nevíte, na jak dlouho odcházíte od toho počítače. Může se stát, že třeba někdo zazvoní, něco vám do toho vlítne, vy odejdete a ten počítač může být třeba několik hodin bez dozoru. A druhá věc, pokud máte doma nějakou třeba kočku nebo nějakého mazlíčka, tak o důvod víc to zamknout, protože jsem už mockrát zažil, že třeba se kočka proběhne po klávesnici, ono takhle vypadá strašně vtipně, ale je to spoustu reálných historek, kdy ta kočka třeba i něco smaže. Takže vážně je dobré mít takový zvyk Windows L nebo na tom Macu, je to nějak podobně? U toho Macu je to podobné. Uživatelé Macu mají klávesovou zkratku Command Q, kterou zabíjejí aplikace nebo je zavírají. To možná pamatujeme i my, když byl Ctrl Q, tím se zavíral Prince z Perzie a staré dosové programy. Tak u Macu zůstalo Command Q a pokud zmášnete Command Control Q, tak tohle s tím trojhmatem zamknete počítač. Takže není to nic těžkého, pokud máte Command Q naučený na zavírání aplikací, tak Command Control Q, takže Command Ctrl Q, tak se to zamkne. A dojde vlastně k tomu samému, s tím, že ty Macy buď odmykáte heslem, anebo ty novější pak tím Touch ID. Další takové trochu kontroverzní téma jsou aktualizace. Já jsem mockrát slyšel, že lidé nechtějí aktualizovat operační systém, nechtějí aktualizovat aplikace. Můžeme si to v dnešní době vůbec dovolit? Já si myslím, že ne. Podle mě dneska jako aktualizování je základ, protože spousta lidí si myslí, že aktualizace jsou proto, abyste dostali jako hezčí, barevnější ikonky a aplikace s novým rozhraním a tak. Ale řekněme, my bezpečáci to bereme tak, že ty aktualizace především opravují nějaké bezpečnostní chyby, co tam jsou. Jo? Nám z hlediska bezpečnosti nejde o ty novější funkce, hezčí smajlíky a tak dál, ale nám hlavně o ty opravy. A tam je podle mě důležité co nejdříve instalovat ty aktualizace, protože
stále vznikají nové a nové chyby. Každý program v sobě nějaké má, i operační systém v sobě nějaké má. A proto je za mě důležité aktualizovat ty kritické komponenty, jako je právě třeba operační systém nebo něco podobného, co nejdříve to jde. Je teda dobré rovnou říct, že je dobré i předtím zálohovat, protože my, co pracujeme v IT, víme, že ty aktualizace mohou sem tam něco rozbít, byť už to v posledních letech, řekněme, je poměrně vychytané, takže už to není jako dřív, že se nainstalovali aktualizace Windows a přestali vám fungovat všude tiskárny. To už dneska tak časté nebývá. Ale určitě i v domácnosti, i ve škole, i v práci, kdekoliv byste měli co nejdřív aktualizovat na nové verze. A to ne kvůli těm novým fičurám, ale kvůli těm bezpečnostním opravám. Další věc je, jestli použít či nepoužít antivirový program. Tak jak se na tohle díváš? My tady máme dva počítače, jeden je z Windows. Windows už několik let v sobě mají takový ten vestavěný antivirový program. Ty máš Maca, o něm se zase říká, že vlastně na něj prakticky ty viry nejsou. Tak jak to je s antivirovými programy? No, ono u toho Maca, on tam antivirový program vystavený je vlastně taky, i když to není přímo jako tradiční antivir, ale mají tam svůj gatekeeper, který vlastně hlídá, co která aplikace dělá a tak dál, takže to funguje podobně jako ten Defender. Je to taková základní vystavená ochrana. Já to většinou předovnávám a nechci být na Microsoft zlý, ten jejich Defender udělal velký kus cesty, ale je rozdíl, jestli máte tu verzi Defenderu doma v domácnosti, anebo jestli máte takovou tu firmní verzi, takovou tu dražší, takové to APTčko, které je mnohem dále, umí toho mnohem více. Takže já ty vestavené antiviry přirovnávám, řekněme, k takové FAPce, takový ten základní zámek, co máte na dveřích, který si většina lidí doplní ještě o ten druhý bezpečnostní. Za mě je tedy rozumné si najít nějaký, pokud tady potřebujete a chcete být jako trošku ve větším bezpečí nebo chcete víc funkcí od toho antiviru, protože tohle je opravdu holý základ. Takže pokud chcete něco víc, je dobré vybrat si nějaký antivirový program, který je vám blízký, který se vám líbí a vyhovuje vám, nainstalovat ho a on vlastně ten Windows Defender se vypne, takže se nebíjí. Není nikdy dobré mít tam, a to rovnou zmíním, mít tam dva a více antivirové programy. Někdo tam má čím víc antivirů, tím víc Adidas, jak jsme říkali, tak to není. Jo? Takže vždycky tam mít jenom jeden. Takže, když to shrnu, koupím si nový počítač z Windows nebo nový Mac, tak vlastně už tam ta základní ochrana je a ona nějakým způsobem více méně pro běžného uživatele funguje. Mm. Ale jakmile od toho chceme něco víc, třeba nějakou, já nevím, ochranu internetového bankovnictví, ochranu proti phishingu a tak dále, tak už asi stejně se dostaneme k tomu, že potřebujeme i na ten Mac třeba nainstalovat nějaký pokročilejší antivirový program. Přesně tak. A my tady oba máme notebooky a u těch notebooků si myslím, že se strašně moc podceňuje jedna věc a to je šifrování. Jak vidíš, jak se díváš na šifrování? Šifrování je určitě podstatné a důležité, hlavně u těch notebooků, které cestují, ale i u osobních pevných počítačů, které jsou třeba na pracovišti nebo něco podobného. Je důležité se zamyslet nad tím, že v tom notebooku máte citlivá data. A pokud nemáte šifrovaný ten hard disk jako takový, takzvané full disk encryption, šifrování celého toho disku, tak v momentě, kdy ten notebook ztratíte nebo vám ho někdo ukradne, tak si z něj vyndá ten váš disk. Nepotřebuje znát žádné heslo uživatele do operačního systému a ten disk se prostě připojí do svého počítače, tam se to tváří jako obyčejná fleška nebo výměný disk a on se z toho všechny data jednoduše skopíruje. Je to opravdu velmi primitivní. A to nechcete, jako pokud se jedná třeba o nějaké jako, řekněme, pracovní zařízení, máte pracovní notebook nebo používáte ho k práci, nebo tam máte nějaké, řekněme, fotografie intimnějšího charakteru nebo nějaké citlivé dokumenty. Jo? Každý určitě máme něco, co nechceme, aby se dostalo na veřejnost, takže je dobré se o to starat. V každém případě je tedy dobré používat to šifrování minimálně u těch notebooků. Pokud bychom se pobavili o nějakém pracovním nebo školním prostředí, tak to samé se vám může stát i ve firmě, kde třeba někdo si udělá takové to bootovací USBčko, se tomu říká, strčíte to do počítače, on vám naběhne nějaký Linux, vy si tam připojíte ten disk s těmi Windowsy a celý ten systém pak vlastně můžete modifikovat, měnit tam soubory, stáhnout si data a cokoliv. A tomuhle se tomu zabráníte tím, že použijete to šifrování. Takže ve chvíli, kdy máte zašifrovaný celý disk, tak při zapnutí počítače, ještě než naběhne operační systém, to chce zadat heslo, vy ho zadáte a pak teprve nabíhá operační systém. V podstatě se dá říct, že to funguje úplně transparentně a ten uživatel ani nepozná, že ten disk je nějakým způsobem šifrovaný. Hmm. Takže nějak mě to jako uživatele neomezuje. Tak myslím, že jsme dali docela dost rad,
jak si zabezpečit svůj soukromý nebo pracovní počítač. A že je toho opravdu hodně, co i běžný uživatel s tím, co třeba teďka má a používá, může udělat. Když to shrnu, znamená to tedy, aby každý člen nebo každý člověk, který používá ten počítač, měl svůj účet, aby administrátorský účet měl opravdu jenom ten, kdo ten počítač spravuje a ne běžný uživatel, aby jsme ty účty měli chráněné, aby vždycky, když odcházíme od počítače, tak aby jsme ho zamkli, no a aktualizovat a šifrovat. A samozřejmě ještě ten antivirový program.